Servus lidi, mé jméno je Destroyte, vás u dalšího dílu Sektoria ze série Mrtvý svět. A nevím, jestli to uhlíku kam. Já se v téhle sérii se těším na jednu věc. A to je... tady. Na tohle prcka. Jak na tohle, tak na tohle. Ale... nejvíc... radar, jo, to chce. Ale asi na ten vagón, no. Tady ta věž nebude špatná, ale to je tak maxima je na obranu někde postavit. Ale je to pevný, že jo. A za to vagón. Vagón není pevný. Vagón může zjít po kolejích. Já jim dám. Já jim tu prdel zmaluju. No, očkejte. Tak, a tady dám rozvodnu. Já jsem skončil vlastně tam, kde jsem byl. Akorát jsem si vykraftil pár věcí. Přestaně posouvá, tam seš facku, normálně. Jo, vypadni. Tak, děkuju. Jo, a tady může být jen jedna rozvodna. To není špatný. To teda odpojím. Jo, ježiši. Dobře. Takhle jsem to úplně nemyslel. Doufám, že tady někde kuchne nějaký vlak. Počkej, středák potřebuju, to bude lepší. Jo, takhle. Už jede, já ho viděl. Tak. Ty se jako nespojíš, jo? Nebo co? Jo, a důvod, proč jsem to udělal, abych mohl dělat tohle. Jo? Jo. To je ten důvod. I když... tady bude asi úplně předplatný. Ne. Tady to ne. To dělám trochu jinak. Já to tím nechám. Tady tam mě tě tady špatně, ale. Ta rozvodna vychází špatně nahoru, ale to mi nevadí. Kde to je? Tady. Sem a sem. Jo, tady dám takhle ty. No jasně no. To je přesně ten problém, o kterém jsem mluvil. Takže takhle. Já to ještě nemám rozebraný, jasně. Co takhle? Lepší? Tak teď už to rozeberu. Nice. Hej, jděte do prdele, už vám říkám, ale. Tady jsou jenom dvě laserovky, no. Ty to nezvládají. Nezvládají to. Nevadí, nevadí. Tak to bude sem. Tohle bude sem. Takhle, mám tady vůbec plánky? Jo, mám. Dobře. Jo, dobrý, dobrý. Tak zase vychladní, chlapče. Tohle je ocel, tam mě nebere. Tam mě taky nebere. Tohle mě taky nebere. Tohle je pěkný, mám lepší. Jo, koleje, no. Koleje by ne... tady ty by nebylo špatný stavit. Bez teda... bez těch roboportů, no. Nechci ocelový. Chci... normálně železný. A už zase čekají hafící. Popice jedny. Asi je pokoušu, to bude úplně nejlepší. Tak, tady. Plus vyndávat takhle a takhle. Jo, to znamená, že vlastně oni budou ládovat to. Rozdělovat bude tady. A tady. Potřebuji se zbavit té mědi. Aby popojela. Děkuju. Takhle a takhle. Plus. Jak to tam bylo? Jo, další věž hajzlu. Jasně. Asi nepamatuji, jak to tam bylo, tyjo. Jo, vím, že tam byl rychlý. Určitě. Tady je to jednoduchý, že jo. Tady je to takhle. Ale jak to bylo tady? Tady podle mě je to takhle a takhle. Určitě. A vychází z toho 4 liney. Vychází z toho 4 liney, ale já mě stačí... tady to nemám rád, tak to předělávají. To nemám rád. Stačí vlastně jenom... dvě liney. Takhle a takhle. Takhle a takhle a tady to takhle spojím.
Jo. Jo, to by mohlo i tak nějak odpovídat. Vlak teda bude mít problém, to je pravda. Protože pánové jsou hodně žraví, co si budeme povídat. Jo, a tady to předělat. Teda předělat. Zprovoznit. Takže takhle. Ty to je strašný. Zlatý robotí lidi, fakt zlatý robotí. Bo jak se mohl dát ten blok, co mám v tom, ne? Co mám v 5 dim. To vy vlastně už jste i viděli ten díl. Já to nahrávám v době, kdy jste ještě neviděli. Ale to vy nevíte. Já ho to ani nemám, protože nějak mě to přestalo fungovat ukládání. I když tam bych ani nemohl, protože... Jo, to bude možná ten problém. Tam to funguje, tam jsou ty industriální pece a s těma si to asi moc nepopovídá. Takhle to je blbý, že jo? Ono těžko si uložit do knihovny něco, co potřebuje mody, že jo? Čiže všechno, co já mám vlastně tady, nebo jakoby tady uložený, tak to je všechno bez modů, že jo? Počkat. I jo. Tak, haha. Já, vypadni. Jo, žádná skla už tady není, no. Tak, já vám dám parchanti, to víš, jo, to jste uvodli. Ještě mám dvě. Tady nepotřebuji rozbít. A rozbiju to, už jenom z toho principu. No super, už teď můžu chodit jako svobodný člověk. Moc svobodný teda nejsem, no, ale už tu můžu chodit. Jo, tohle si dovolně vemu. Jo, ty už jsi v hajzlu, jasně. Teď jsem měl zásek. Zajímavý zásek. Asi se tomu nelíbí, že jsem tomu sebral to těžební. Asi zřejmě. Já to teda protočím, protože pod tím jsou schovaný ty. No, schovaný kámen pod těma pecema. To je i vidět. Takže možná, kdybych to otočil tady. Takhle. A dá to tady jako. A trňte si nohou furt. Kde to zase je? Já to jsem zapomněl rozebrat. To nevadí, to si klidně zbourejte. Já kvůli tomu brečet nebudu. Hajslové. Dej mi to uhlí. Těžební asi nemám, co? A tady v bordel bedně. Jo, tady jsou, hele. Jedno si vemu. A jednu pec. Nějak jedno a jedno. Výborně. Jo, a tady teda hodím šutr, šutr a šutr. Ať se ho zbavím, protože jako fakt ho nepotřebuju. Jo, tady můžu hodit to brnění. Výborně. Nechte toho. Nepřátelé jsou furt a furt agresivní. Já bych možná něco zkoumat, co, když už jsme to u toho. Moduly nepotřebuju. Maximálně moduly na znečištění, že bych udělal. Ale spíš vyzkoumám věže. Ať si zlepším damage. Jo, a tebe teda zapojím. Děkuju. Teď mám tady tebe taky. A tady to dám pryč. A tenhle sloup musím dát taky pryč. Co ještě nezapojím? Tak se vůbec nic nestane. Že? A tebe? Taky ne, jo. No, je to zajímavý, ale nic se nestalo. Takže takhle. Jo, tady vlastně jak byl ten problém s tím, s tou skálou, ale to se vyřešilo. Co mi tady bylo, proč tam to uhlí? Kluci, mordi, kde jste ho tam nabrali? Tak, a tady to protáhnu až sem. Hej, přestan to ničit. Další, jo? Jo. Oh, tady to bude průser. To mě bylo jasný. Tak vám se nelíbí sloupy na mých kolejích, jo, hajzlové? No, počkejte. To je plný, to je normálně plný, normálně je to plný. Já jděte do hajzlu, už vám říkám. Jo, tak teď už mi zničili radar. Hej, to neplatí.
Já jim tu prdel nakopu normálně, to je strašný. Když vás dám pryč. Mě by zajímalo, odkud je to napájený tohle. Jo, tady z té strany. Tady je velký sloup. Počkej, tak to musím dát ale i sem. Aby to bylo napájený tady ta strana. Ou, ropný plyn je plný. Ropný plyn je plný. On je to plný. On je to plný, lidi. Víte, jaký má jak málo stačí ke štěstí? Jenom to, že je blbej ropný plyn plný. Jak je člověk šťastný. No, vidíte? No, no, to je ono. Tím pádem tam můžu vyrábět ty sejra. Teda sejra. Sír. Síru. Tady. Čo se nevyrábí, proč došly ty? Došel. No. Nevíte co? No, já taky ne. Pláty. Jo, oni došli i mě. To nevadí. Bednu klidně naplň. Baterky tě nepotřebuju. Baterky nějaký mám. A akumulátory jsem dával taky vyrábět. To je v pohodě. A tady ten blok, budiš. Tenhle blok už tady nechci, ale. Jo. Takže tohle otočím. Tohle otočím. Tohle otočím. Tak. Sežru tady to železo, co v tom je. Mňam, mňam, mňam. Výborně. Jo, to zatím rozpěvat nebudu. Tady si udělám pás. Mám ho dobře, mám. Jo, a ještě jsem chtěl, když už mám u sebe ty pásy. Tak tady ten. Změnit. Tak. A tenhle změnit. Jo, a tady se svést vlakem. Ozubený kolo si bych musel chlapče vyrobit, bohužel. To mi jako nezbyl ani zásobníkový, jo. Tak když kdo si žerete, to je strašný. To není možný. Jedem. Jedem. Já ti říkám jedem. Co se nebudu pěšky, že jo, když tam jezdí vlak. Pse. Jo, aspoň to budu opravit. Dovolením. Děkuju. Tady je teda měď. Tato bere, jo, ty to berou takhle. Sem dám rozdělovač. A takhle. Slyším střelbu a nevidím ji. Takže to, co mě netrápí, to, co nevidím, to mě netrápí. Jasně. Tady jsem si zabarikádoval měď, to nevím proč. Tady je hlavně ještě narvaný to. Narvaná měď tady. No já vlastně už můžu roboparty dělat. Já vlastně můžu dělat roboty, když tak uvažuju. Já toho můžu vlastně. Opravdě. Já toho můžu dost. Třeba tady stromy. Ne, já to tady posunu. Protože měď sahá až někam sem. A to mě přijde jako škoda jí tu nechat. Uhni. Děkuju. Tady máte měď. To jsem nechtěl otočit, promiň. Mám tam dát mezeru? Nepotřebuji tady mezeru. Tak. To by bylo všechno. A teď musím dát obranu teda. 28 laserových věží. To je slušná obrana. Takhle. Rozhodna. A tato jistí. Jo, promiň, vy tady nemáte pás. Aha. Chlapče, dal jsem tady hezky, ale musíš ho jednu dál. Chudáci pak nemůžou těžit. A jeden rozdělovač bych prosil. Já nemám ani obvody, já jsem tak chudý, až to není hezký normálně. Co takhle? Tebe dám pryč, tebe dám sem. Co takhle? Lepší, já jsem si to myslel. Mám ještě ty bedny, mám. Já jsem tam ty zásobníkový. Na železo zatím ne, na to tím kašlu. Teda tady to jako stělat nebude, ale měď dovážím, že jo. Měď nemá zásobu. Železo tam ještě furt doma mám, takže to zatím nemusím tolik řešit. Slyším věže. To budou tajné, jo, tady ty věže slyším.
Tak. A tady z té pravý strany musím třeba taky věž. Takhle. Či tady dostala zásah, protože byl velký útok z boku. A tady musím dát. Takhle. Jo. Musím se mohl dát tu rozhodnu, co? To nevadí. Teď už je to jedno. Teď. Je to zcela fuk. Jo. Tady dávat ani zdi nebudu. Proč tady jste poškozený? Hej. Aha. Útok tady z boku. Tady z boku nemám žádnou obranu, jak to koukám. Aha. Jo, pán se přestane divit. Já tady pár takhle věží. Mám jich 9. Tomu stranu nemám. Ty běž pryč, ty pojď taky pryč. Pospíš sem. A tady. Jo, bych možná mohl dostáhnout tu obranu, uzavřít to po celém a takhle ji udělat. Až třeba. Nevadí. Tak máme času, ještě máme čas. Jo, tady se nedostanu. Hop, hop, hop. Jo. Tady, ten je furt plnej, výborně. A tady co? Tady taky v klidu. Jo, ty proběhnu. Dobrý, žiju. A tady patří taky rozty. Zásobníkový. Akorát... Já jsem to zkoumal. Jo, víš, že jsem zkoumal. 5 už nedám, na to už nemám. Ale 4 bych ještě někde měl mít. Tady. Rychlost. Rychlost střelby. Došly mi obvody, ale úplně. A dost. A dost, já už to tady nebudu zbírat. Kde seš? Tady třeba seš, ale tady bych to mohl dát. Jenom zvinu bednu, nevím kolik, 3, to bude po bodě stačit a žer to. A je to. Já se budu zrušovat, ne? Tak, tady nafasuju tohle a tohle. Tak a jdeme vyrábět zásobníkový. Potřebuji jich kolik? 12. 10, 11, 12. To by mohlo stačit. Udělám si další 12. Tak. Kolečka mám, obvody mám taky. Tady nafasuju tohle, tady nafasuju tohle. A ještě cihly bych chtěl. A vyrobit ty pece, protože mám pocit, jo, ještě mi chybí 5. Ještě mi chybí 5 těch. A mám jich dohromady 40. Což není vůbec špatný. Já vím, proč není železo. Co tady nějaký blbec odpojil, tak aby to železo bylo, že jo. No, no, to je ono. Tak, rozeberu překladače. Musím si vyrobit ale ty. Ty modrý. Potřebuji ty modrý. Potřebuji rychlý. Ale tady je rozeberu a použiju ty žlutý. Ty jsou už prdplatný pro mě teď. Tak. Teď se dám taky pryč. Chtěl jsem říct do hajzlu, no, ale neřekl jsem to. Vlastně řekl, ale to je jedno. Prostě je chci dát pryč, mají dovolenou. Tak. Tady ty sloupy, já se v tom tady nevyznám. Tady ten sloup je taky do pryč. Tenhle taky může jít pryč. Je to zajímavý, tady rozebírám sloupy a elektrika stejně tady všude běží. Tak já nevím, jak to je zapojený. A tohle je přívod železa. Jo. Tohle teda. To můžu rozebrat. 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 Já jsem ji rozebírá, nic nedělám, jenom, já jsem taky rozebírač teď. Já jsem si postavil město, ale většinou 90% toho člověk vždycky rozebere. Jaká je šance, že se člověk trefí přímo do sloupu? Jo, hele, tady. Pust mě. Ty taky běž pryč. Nějaký uhlí posraný. Jo, a tady vlastně už ani uhlí nepotřebuju. Tady to můžu dát takhle. Takhle. Uhlí teče nahoru. Mezera sem. Rozvodna. Ne, jestli tam dám pás, já jsem schopný to udělat špatně. Pak na to budu koukat jak Bulhar. Jak Bulhar do mlátičky. Jednu rozvodnu bych prosil. Děkuji. Jo, tady až. Nevím, že vám to potom chytne tu lajnu. Nemusíte přímo koukat, kde se nachází. Výborně, výborně. Jo. Nevím, proč jsem rozebíral ten podzemní pás.
jaký to mělo jako význam. Ale ono s tím klukem to jednoduchý není. Tak já vlastně dřív naložím. Jedna stačí ty. Oni by stačili popravdě, by stačili i obyčejný. Jo, normálně ty základní. Protože tak rychle toho se nedělá. Nebo oni vyndávají stejně po dvou, že jo, jako ten rychlej. Jo, takže by to vyndávali pijánko, ale vyndávali. Pardon. Tak. No, železo dojede? Co s tebou, chlapče, tady? Já si mám výpalovny tady, co? Tohle bych teoreticky mohl předělat. Takhle. Nemůžeš jít pryč? Co tady těžíš? Tady je někde 94, jo. Jo, tady to je 94, tady. Tady na tom místě. To tady nepotřebuju. To mi je propadný. To mě nezajímá. Fuj, to je. Tady zase tohle. Ne. Jo, tam je to bez té obrany, co? Do hajzlu. Já už jsem přišel o věž, o laserovou. Pár chentí nedobrý. Že tady chybí sloup. Tady chybí sloupex. Já jsem to chtěl dostavět. Tady se nedá normálně pracovat s nima, fakt že ne. Kde jsou ty zdi? Tady. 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 Tak. Co ty máš? Ty nějaký náboje máš? Tady máš teda ještě nějakou? Tak už mám věž, jo. No, taky to vyrobte. Tady je velký sloup. Takže. Tady je velký sloup. To by mě zajímalo, kam tady ten sloup vede. Jo, on vedl asi dřív sem. A pak tam sundali ještě ten jeden. Jo, je mi to úplně jasný. Šulíní jedni. To je úplně jasný, co tam provedli s tím. Pojď sem, pojď, takhle, tak. Je vidět, že elektriku člověk potřebuje z více stran. Co vlak, něco jede. Teď můžu, ale jede další. Ale z těch jsem to, jsem prostě dobrý. Ono to přejde, ono to přijde. Chvilka z nepozornosti a... No, to můžu dát takhle. Můžu tu projít? Mezi náma. Jo, můžu. Tady se projít dá, výborně. Tak, mě tě vyplá... Železo teda ne. To teda jede bomby. To jede bomby. Já jsem si myslel, že to udělám asi takhle, co? Ale železo se nestratí. Tak, sem. To si tam s dovolením vemu. Mám nějaký kolečka? Mám jich strašně hodně, koukám. Tak, tady zvýšíme rychlost. Pusť mě. A tady nakonec se asi nedostanu. Ale to nevadí. Skočím pro kolečka a to bude všechno. Hej, zase mi to nebo tam dochází uhlí. Co tady obry? Nice. Naskladněný. Já vemu kolečka. Dělám tady ještě pár těch. Rychlost střelby, hele. Hotová. Tohle že nepotřebuju. Tohle by bylo dobrý. Nepotřeboval bych vůbec ropu, ale potřeboval bych vodu, takže jsem stejně nahranej. Potřebuji vodu v obou případech, prostě. Tam dotáhnu. Buď tě dotáhnu tam, anebo dotáhnu sem ropu. Jedno z toho. Možná jednodušší bude ropu sem, že jo. To bude možná asi úplně, ale úplně nejjednodušší. Ale něco jsem chtěl vyzkoumat a už nevím co. Brokovnice by nebyla špatná. Ale zatím nepotřebuju. Něco jsem chtěl, nevím co lidi. To je špatné.
To nemůžu, protože nemám tohle. Reaktor mi prd patnej. Já dám roboty aspoň. Robota. A vyrobí se mi pásy. Ty já přidělám tady ještě. Jinak samozřejmě postavím ještě jeden blok. To je úplně jasný. Ten bude tady, že jo. A to je vytížený, výborně. Co ty tady? Nevím kam jdete. Prostě, tady je lampa, vím, tu můžu přesunout. Tu dám třeba sem a sem. Plus další ty pece ještě. Takže mezera, mezera. Takže tady, tři mezera, sem. Říkám to správně, mělo by tak být. Jo. Problém bude tady akorát. Tady bude problém. A to bude tady s tou pecí. Ale to vyřešíme. To tak těžký nebude vyřešit. Mám 32 rychlých pásů. To moc nemám teda. Nevadí, nevadí. Ne. Myslím, jako vždycky uklouzne, ne? Potom. A ocel předělat. Je bylo, že mi to tady vyšlo akorát pod tu skálu, ne? To je takový... takový zajímavý. Tak, žádná skála tady v životě nebyla. Jo, a vás dva pak předělám nahoru. To je v pohodě. Třeba rozvodný mám? Nemám. Dvě vyrobím. Sem. Aspoň to vyšlo mimo. Jak by mě asi v tu chvíli omilo. Tak. To půjde teda až sem. Tady bude perpetuum mobile, budete z ní furt dokola. Ne, to musím předělat. No, asi mám takhle jenom překladače. A tím jsem skončil, že zatím výroba jede sem. A budeme pokračovat v dalším díle. Tak jo lidi, tak se mějte. Já doufám, že se vám tenhle díl líbil. Zase jsem trochu pokročil, něco opravil, udělal. A já budu potřebovat asi palivo. No, uvidíme. Tak jo, tak se mějte a ahoj!